Takže minule jsme se naučili busal, no a dneska se naučíme busal v horizontální busal rovině. No, takže zopakujeme. Zkrácení řetězu točením pospátku. Roztočíme si busal, to bylo roztočení s houpnutím. No, a teďka vlastně natáčením rukou přejdeme do horizontálního busalu. Tohle už je celkem jednoduché, není to nic složitého, jenom si musíme hlídat, aby vlastně pojky držely rotaci, aby neklesaly, aby nás nepraštily vlastně do ruky. Můžeme tam vlastně do tohohle triku, nemusíme přicházet přímo z busal, můžeme do něho přejít zase s houpnutím. Máme pojky, roztočíme si jednu a roztočíme i druhou a potom si to jenom srovnáme do toho daného triku. Nic složitého, myslím, že k tomu není nic moc co vysvětlovat, můžete se s tím potom točit. No a můžete z toho přecházet do dalších triků. No, takže ještě jednou. Vycházíme z busal, z klasického busal popředu a můžeme do toho přejít zase buď natáčením rukou, tím jsme získali busal v horizontální rovině, a nebo s houpnutím. Můžeme po jedné, zhoupneme jednu, roztočíme, zhoupneme druhou a roztočíme. A nebo můžeme obě najednou. Samozřejmě komu co vyhovuje, jak se co naučí a čím díl bude trénovat, tím jednodušší to pro něho bude. No a co si máme ještě zapamatovat jako hlavní? Musíme stále držet rotaci, protože jinak by nás to praštilo do ruky. Myslím, že sice to byla krátká lekce, ale výstižná a řekla všechno, co potřebujeme.